Tady ten Teddy má být náš ochránce, pokud dobře vím. No, co to? Oh, kámo, to byl nějaký pí... Kde je můj média? Zdar, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme nečekaně další hororovou hru a tentokrát tady máme hru, která se jmenuje Grandma. Kluci a holky, pokud se vám tady to video bude líbit, budu velice rád za váš like. Pokud na tady tom kanále nemáš odběr, zanech tady odběr, po případě zvoneček. V popise videa máš odkaz na merch, mikiny, trika, náramky, popsokety, batohy, vaky na záda a tak dále. A my se bez nějakého zdržování můžeme vrhnout na tady tu hru. Kluci a holky, na začátku bylo upozornění, že tahle ta hra. Jo, počkej, my už jsme takhle ve hře a myslím, že to je menu. No, tady ta hra je údajně od 18 let. No, hovno údajně, tahle ta hra je prostě od 18 let. A prej máme použít sluchátka, aby jsme prostě měli nejlepší zážitek a já sluchátka mám, takže my, kluci a holky, jdeme hrát, ale já nevím, jak to mám to jako potvrdit. Jo, klikni na lampu, rozsvítil jsem. Kluci a holky, my jdeme hrát? Zmáčkni X pro skip, to nechci, jdu poslouchat. Dobrej blesk. Kámo. Thor tam, vole, teďkom bude. Neviděl jsem žádný videa tady z té hry. Jediný, co vím, je, že to v zahraničí točil Markiplier. OK, kluci a holky, my jdeme na to. Vůbec nevím, o co go tady v té hře, ale má tady být nějaká babička stejně jako Granny. A pokud chcete video z Granny, tak se podívejte na ty tři, který jsem vydal před nějakou dobou. Už jsem tu hru dohrál, nebudu ji natáčet znova. Na co? Dobrý, hele, tady máme nějaký rekordér. Hra zatím vypadá velice good. Líbí se mi, tamhle je tma, tam nechci, tady je otevřeno nebo něco. Mě by zajímalo, jestli nějaká hororová hra má udělaný něco ve stylu, že na začátku hry třeba odejdete ven nějakýma dveřma a prostě dohrajete to. Nějaký prostě takový secret ending. No, tahle ta hra to očividně nemá, hele, tady je nějaký papír, který tady je zabodnutý, můžu si něco dělat. Ježiši Maria, tady zase angličtina. Kdo chce, tak si to přečtěte, kdo je stejný debil na angličtinu jako já, tak běžte na doučování, protože jste na tom hodně špatně a já na doučování brzo začnu taky chodit. Tady máme rekordér. Co pak nám povíš? To je hudba. Nebo to není hudba? Ne, to není hudba, vole. Co to kurva? No, myslím si, že lepší tohle, než aby tam začal hrát třeba... A co pak to tady máme? Nějaký prázdný obraz. Za náma teda nic, před náma tma. A tady něco máme. Já nevím, jestli tady v té hře budeme muset před něčím utíkat, nebo máme něco sezbírat, něco podobně jako v Granny nebo ve Slendermanově a tady těch hrách. A nebo jestli je to příběhovka. Počkej, nezbíráme náhodou tady ty papíry? Třeba? Mně se vůbec nelíbí, kam to směřuje ta hra. Tady totiž je zase něco napsaného a já to nechci číst. Prostě nějaký hovno tady je. Prostě si to přečtěte, pokud chcete, jako já ty hry točím kvůli tomu, abych se prostě bál, pobavil. A vy na to podle mě koukáte úplně se stejným úmyslem. A pokud ne, tak. Jste na špatným kanále, kurva. Tady nic. Tady též nic. Ale jo. Něco nás tady asi honí. Co to bylo? Kluci a holky, mám docela strach. Prej tady jsou i jumpscary, co jsem četl. Hej kámo, já mám mega strach, protože já nevím, co od tady té hry mám jako čekat. Zahoukáš mi nebo něco? Ne? Nebo zahoukáš, zakukáš, vole. Koukačky asi nehoukaj, vole. Houkačky houkaj. Zamčeno? To není moc dobrý. Co mám ale v tom případě dělat? I hate, něco prostě hejtuje, vole, ať třeba si píčo hejtuje, ať hejtuje můj kanál, je mi to uprdele. Já chci jenom vědět, jak se odsaď dostanu někam pryč, prosím. Hele, dobrý, ale nikdo tady... Ne, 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 to tady předtím nebylo. Do prdele. A už začíná být sranda. Sergej B končí sranda. A kukačky nám tady houkaly. A podle mě tam bude nějaký překvapení. Nějaký jumpscare? Halo. Je tady někdo? Tady bude otevřeno. Není tam otevřeno? Tak co mám dělat do prdele? Hej kámo, tady bude nějaký jumpscare. Ta hra je od 18, takže to nebude nějaká, vole, dětská pičovinka jako Granny. Nic proti Granny nemám, jo? Jako je to fajn hra, je to prostě na telefon hra, ale... Chápeš, prostě není to tak děsivý, je to spíš taková únikovka. To je strašně moc krásný, že tady máš napsaný Death is the way, jakože smrt je cesta, nebo zemřít je cesta. Ale já mám poněkud jinou cestu, bohužel to není cesta za smrtí, ale vlastně, když si to uvědomíte, tak celý svůj život vlastně jdete jenom k té smrti. Počkej, kámo, já nechci, abyste tady z toho videa měli sebevražedný sklony, ale vemte si, že vy vlastně žijete proto, abyste na konci života umřeli. Kámo, ne? Vůbec. Já žiju proto, abych prostě, kámo, na konci videa měl, vole, svoje jméno v Guinnessově knize rekordů za to, že jsem vysral největší bobek. To je smysl života. To je prostě to je ten konec. To je ta hranice toho, kdy prostě seš úspěšný. Tady jsme už byli. A tady se nám otevřely dveře. OK, do prdele.
Tak to není asi OK. To není OK ani trošku. Jinak dámy a pánové, tohleto video točím ve 20:20, aby jsem se vyspal, protože ráno vstávám brzo. Vám je to asi uprdele, že ráno vstávám brzo, ale prostě netočím to o půlnoci jako vždycky. Tentokrát jsem se poučil a točím to trochu dříve, abych se i vyspal. Zahraješ nám něco, nezahraješ? Pain, krásný kámo. Max Pain. To není Max Pain, Pain se píše jinak, Max Pain, já to vím, ale chápeš. Tady ten Teddy má být náš ochránce, pokud dobře vím, nebo něco takovýho. Takže já si tu Teddy... Oh fuck. Co to je? Kámo, co to je? Kámo! Kámo, co to je? Hej, zdá se mi to, nebo tam jsou oči? To jsou oči! Co? Kámo, co to? Oh, kámo, to byl nějaký pí... Kde je můj média? Kde je můj medvídek? Já chci svýho médiu. Seru na to. Jdu pryč, vole. Nemůžu jít pryč. Hej, tohle není sranda, pozor. Jediná cesta je teďkon, dámy a pánové, tudy. A tady 100% bude nějaká lekačka, nějaký jumpscarek. No to, pojď mě vyděsit. Já čekám, že mě tady něco vyděsí. BOOM! Já jsem to věděl, že tam něco spadne. Na mě se jen tak nepřijdete. Jste trapný, kámo. Jste velice trapný. Protože tohle to bylo velice prvoplánové a už se to v jednom videu stalo. Hej, já to, že se bojím, zakrývám tím, že jsem nasranej. Přitom jakoby nejsem ani. Chápeš? A je tam otevřeno aspoň, výborně. Něco za náma nic. Já jsem úplně paranoidní, ale já tam vždycky vidím nějaký oči. To nejsou oči, to je nějaká jenom jakože mlha nebo prach. Zavři se za mnou. Zavři se za mnou. Jako bych to neříkal. Dobrý, tak jdeme dál teda. Nějaký jumpscary tady? Prosím, ať tady nejsou takový ty jumpscary, kde prostě na vás vyskočí jenom obrázek. To úplně nenávidím. Za prvý je to trapný a za druhý je to trapný. No, je to prostě úplně na hovno a není to, je to prostě na piču. Pohni se. Ať se ta bába pohne. To chci. To je můj sen. Připomíná mi to hlasovou zprávu, kterou jsem posílal ráno kamarádovi, když jsem sral. Tady máte zase papír pro takový ty milovníky tady těch příběhů v těch hrách. Vůbec vám to neberu, byl bych taky milovník, ale budu až, budu umět anglicky. Porty, co jsi to za youtubera, když neumíš anglicky? Kámo? Jsem český youtuber, debile. Takže nevím, proč ti říkám kámo, když seš debil. Hele, dozadu nepůjdeme, protože tam není cesta, protože smrt je cesta, nebo zemřít je cesta, co to bylo? Kámo, to bylo hnusný, to bylo jako když si někdo... Prostě to bylo nechutný ten zvuk. Hej, chodí tady někdo, nebo tak? Já nejsem prostě ani si vědom toho, jestli tady v té hře jsou jenom jumpscary a nějaká cesta, anebo jestli tady vyloženě chodí něco, co nás může zabít. Hele jo, to není sranda. Teďkon tady něco bude. Kámo, co to je? Já vždycky vidím ty bílý pičovinky. A myslím si, že to jsou oči, ale nejsou to oči. Kámo, já to nechci hrát. Otevři se. Sezame otvor. Sezame otvor, prdel. Fuj, tady je nějaká černá. Černotina. Fuj, co to je? Že by tady bylo otevřeno. Kámo, já se otočím. Kolikrát jsem v tom videu řekl kámo? Já bych si úplně dal facku za to. Hele, za mnou něco bude. To je úplně jasný, vole. To je prvoplánové jak dement. Já se neotočím. Dobře, tak se otočím. Aha! Nachytal jsem vás. Sorry, jsem zmrt. Teďko mi to karma vrátí. 100% mi to karma vrátí, protože karma je kurva. Fakt je to kurva. Nechoďte s ní. Lacná žena. Ale otevřeli se nám vrata, otevřeli se nám dvířka do nějakého pokoje. Vypadá to jako dětský pokoj, ne, to není dětský pokoj, to je nějaký. Vypadá to jako pokoj pro hosty. Šuplíky zavřený, aspoň tady nemusím nic hledat. A hele, tady jsou nějaký obrázky, jak ve Slendermanovi, krása, krása, co tady je napsaný. Něco s démonem, je tady něco, nebo někdo. Máme tady knížku, která je prázdná. Máme tady postel, která je, hele lidi, já prostě fakt... Nechci v těch videích o těch hovnech mluvit na sílu, ale tohle to vypadá, je, řekni mi, jak jinak to vypadá než posraná postel. Dobře, vypadá to jako třeba, já nevím, pochcaná postel, vole, nebo když vyleješ kafe do postele. Třeba, to se mi nikdy nestalo, protože kafe tolik nepiju, ale chápeš. Dobrý. Ah! Co? We are coming. Kámo, teďkon už nás tady něco bude honit, nebo někdo. Prosím, ať je to Selena Gomez. Oh-oh. Končí sranda. Dobrý, dobrý, dobrý. Já budu hodnej, prosím. Já budu opravdu hodnej. Jenom mě, prosím. Počkej, co? Co to bylo? Zase čtenáři, můžete si to přečíst. Jdeme pryč, tam bylo zavřeno, jdeme doleva a zase tady bude nějaký jumpscarek. Kukuč? Někdo tady? Hej, hej, roaming tady. A je, je. A je, je. A, tedy, tedísku, potřebujem tě. Teď se otočím a zase tam bude nějaký debílek.
Mám husinu jako dement, kámo. Já mám husinu jako... jako husa. Kámo, ale já chci Méďu, já chci Teddyho. Máme něco v kolípce, nasráno máme v kolípce, tady taky nikdo není. Hej, počkej, můžeme zapnout lampu? Nemůžeme zapnout lampu. A! Můžeme otevřít čuplík. Fuj, co to je, kámo. Zase jako by tam někdo nasral. Nějaký holuby. Teddy je tady furt. Něco tady musíme udělat, protože Teddy je tu stále. A dle mýho názoru musíme udělat něco, aby ten Teddy zmizel. Ne protože my chceme, aby zmizel, ale protože podle mě ta hra je udělaná tak, že prostě musíme chytat toho Teddyho, jakože je to nějaký parťák nebo ochránce nebo něco a on prostě vždycky zmizí, protože to je hororovka. Neumím to vysvětlit, prostě vole, kdo mě chápe, je chytrý, kdo ne, tak jste hloupí. A co to bylo? Co to bylo za panáčka? A kde je můj Méďa? Kámo, ten týpek je zloděj, jako můj spolubydlící v Ostravě, zmrt. A hele, krev. On nám zabil Teddyho. Kámo, čum, tohle by byla reakce, vole, většiny youtuberů. On nám zabil Teddyho! Pane bože, to je tak smutný! Dejte mi like, prosím, jestli se mnou soucítíte! Zdechněte všichni do rána, čůráci trapný, vyjebaný! Jsem sprostej, omlouvám se vám, toto bylo už hodně sprostý, i na mě. Sorry. OK, ale co máme dělat tady s tím medvědem? Nic? Dobrý? Medvěd je mrtvej? Pecka? Ambulance, záchranka, je tady někdo? Zase šuplík, vole, ve kterém není nic. Vole, nasráno od holubů tam je. Dobrý, tak tedy nás už asi nezachrání, takže to znamená, že tady bude nějaká slečna nebo nějaká kurvička, která nám bude dělat zle. Nebo nějaký chlap, který nám bude dělat zle. A strčí nám dyka do prdele. Kluci a holky, tady to video edituju ve 3 ráno a vy to uvidíte v 9 hodin. Jakože to v 9 hodin, jako do piče, ještě jednou. Prostě pokračování na tady to video bude v neděli. Děkuju, že jste koukali, děkuju za váš like, za váš odběr, protože jste ho určitě dali a. To je všechno. Čus.